Ježíš, to je creepy nejvíc. Co to sakra bylo? Je vidět, ale není. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska se budeme zase společně dívat na strašidelná videa. Minulý video se vám z tady tohodle líbilo, takže pokud budete chtít další, zase tady zanechte like. Sledujte mě na mém Instagramu aneoli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Tohleto video se jmenuje Paranormální aktivita, zachycená na kameru. Co se tady děje? Počkat, Dona zachytila reálnou paranormální aktivitu na kameru. OK, co to bude? Něco s tím hrnečkem možná? Pustíme. OK, hrneček. Dobře, jako takhle. První, co mě napadlo, někdo má dole magnet a takhle s tím hejbe, protože to tak jako jde. Kdybyste dali do toho hrníčku magnet a pak měli dole pod tím nějaký další, tak v podstatě byste s tím mohli hejbat, ale já tam nikoho nevidím úplně. Jako může tam být ještě nějak ten člověk schovaný, jo, ale já tam fakt úplně nikoho nevidím. Já se pokusím být trošku skeptická u tady těch videí, ale pokud prostě to nebude mít vysvětlení, tak... asi je to paranormální aktivita. Nevím, u tady tohle se fakt nejsem jako jistá. Jdeme na další video. Pouštím. OK, lustr, to bylo hodně rychlý. Teď nejenom je tam zase další nějaký video. Pane bože, OK. Dobře, to nevím, co bylo předtím, se tam hejbal lustr, ale tohleto je takový, že tomuhle bych i věřila, protože z nějaký bezpečnostní kamery nejspíš a tady jako nikdo ani není zatím. To je vyloženě vidět, jak to někdo vzal a hodil. Nevím. Sváně napište do komentářů, co si o tom myslíte. Tak jo, jdeme dál. OK, někde venku jsme nejspíš. Dobře. Dobře. OK, jo. Tohle to taky nevím, jak by někdo jako udělal. Samozřejmě nějaký věci se dají udělat jakože postprodukci, počítači, ale nevím vám lidi. Tohle to vypadalo celkem reálně. Uvidíme. Jdeme dál. Jdeme dál. OK, jako zavírej se sami od sebe, dobře, někdo by tam mohl stát, ale počkat, proč jsme se objevili na stejném tom? Jo, aha, on je to z jedné asi lokace, jakože tolik věcí najednou, z ničeho nic, OK, to je nějaká sůl nebo něco možná na stole? Ono tam možná na začátku psalo, že jo, že je to z nějaký jako hospody, jak kdyby, jakoby jedná ta samá lokace, ve stejnou dobu se začne tohle všechno dít. Nebo aspoň to tam píšou, že je to ze stejný hospody, což jako nemůžeme nikdo vědět, jestli opravdu jo, nebo to není pravda. A hlavně nemůžeme vědět, že jo, jestli se to stalo ve stejnou dobu. Takže nevím, zatím nevím, co si o tady těch videích myslet, ale jdeme rovnou dál. Tak jo, máme tady další. OK, dobře, otevírají se dveře. Stavuje se peřina a najednou, co to bylo? Jo, to byl orb. Pane bože, ale tohleto, vemte si, že prostě vás provudí, jak vám někdo stahuje peřinu. A nikdo tam není jiný v tom pokoji. Tady se začínají otevírat ty dveře. To je první. Oh, teď to dává úplně smysl. Někdo přišel do toho pokoje, potom jí sundal peřinu a pak jako odletěl ten orb. Což jako jestli nevíte, co je orb, tak to většinou jsou prostě duše zachycený na kameru. Vypadá to jako takovej smítko malý, ale vložně je to takový specifický, že normálně to ani nevidíte. Nebo můžete to vidět, ale nestává se to tak často, spíš se to zachytí na kameru nebo na fotku. Tak jo, ještě jednou, otevíraj se dveře, najednou. Ježišmarja, to je fakt creep, a nejednou pryč. Pane bože, OK, další video. Já se teď budem, tam bude určitě nějaká... Co to bylo? Já jsem se teď úplně... To bylo prostě ve sklepě a někdo tam hodil. Počkat znova. Někdo s něčím jako hodil přes celou místnost. OK, jako mohl by tam někdo bejt. Ale ten člověk, co to natáčí, tak se hodně lék asi a hned to zavřel, takže nevím, abych tomu i věřila tady tomuhle. Ale jako představte si, že jdete do sklepa a najednou vidíte, jak takhle někdo, jak tam něco prostě letí přes celou místnost. To prostě, ne, co je tohle? Já se úplně bojím vždycky, že tam budou nějaký jumpscary. OK, jen tak úplně random. Jako to vypadá, jak kdyby se tam fakt někdo houpal. To není jako asi rozhoupaný úplně. Nevím, jako tam nikdo není. Co s vámi říkají na tom videu? On totiž říká, že jsou teď jako na hřišti a že ty děti už tam nechtějí jít po tom, co vidí tohleto. Jako jo, vypadá to, jak kdyby se tam někdo houpal. Ježíš Maria, jako vemte si, že tam přijeli a najednou tohleto vidí.
OK, další video. Já super bojím, co tam... Co to sakra bylo? Já jsem si musela dát ruku před obličej, protože jsem se z toho sama lekla tolik. Jak ta holka začala řvát? Já musí kůže, jak něco, pane bože, to je jak prostě, já nevím, to bylo tak reálný i pro mě, pro člověka, který se na to dívá jenom na to video. Já to vrátím, já na to chci podívat, OK? A nemusíš to vydržet. To je hodně divný, lidi. Je vidět, že ta holka se toho taky strašně lekala. Podívejte, to je, kdyby vyloženě před ní někdo takhle chodil a dělal a prostě nebu. Takhle jsem to nechtěla říct. Takhle jako šel a šel úplně jako takhle přímo. Ježišmarja. To je úplně nevysvětlitelný, jako co by tohle mohlo být. Půjdeme dál. Helkulačka. OK. Já si to poslechnu. Oni řekli, že ať asi máčkne na nějaký symbol tam, na té kalkulačce nejspíš. A ono to vyloženě asi udělalo. Nebo něco, udělalo to nějaký zvuk. Wow, OK. Další video. Co? Já to vrátím. I ty lidi koukají, že hej, tak někdo otevřel dveře. A co je jako teď? A teď zjistí, že tam nikdo není, že jo? Samozřejmě. Jen koukaj, že... Ježišmarja. Ne. Je divný, že to natáčeli, ale jako tady vidíte, že je to jako reálný. Že ten člověk vyloženě kouká ven a říká, jako nic tady není. A nejenom vidí tu židli. To je normální, ale ono to dává i smysl. Někdo vešel do místnosti a pak si šel sednout. OK, ještě jednou. A... Vidíte, jak se ty lidi lekli, tohle to prostě nezahrajete. Nebo aspoň já si myslím, že tohle to nezahrajete. Jak zdrhli, OK, další video. Ne, takovýhle židle, nepořizujte si nikdo takový. Já jsem se strašně teď bála, že nejednou něco do kamery, jako vylítne mi přímo do obličeje, ale ono se to vyloženě houpalo, jak kdyby na tom někdo seděl, pak se to zastavilo, někdo vstal a tady tohle prostě schodil. Jakože ono to fakt dává jako smysl, ty videa. Proto si myslím, že jsou jako tyhle ty reální. Nebo aspoň tohle třeba. Jako, wow, OK, další video. Super, už bojím. Co tam bude dál? Já radši vždycky jdu od toho jako dál. Jakože budu dělat jakože nic a budu tady jakože teď jak prochází ty místnosti, to se mi vůbec sakra nelíbí. Já se nebudu snad dívat. Já se snad... OK, tam, aha, něco tam bylo a já jsem to neviděla. Nope. Oni se zavřeli dveře, já jsem to předtím neviděla, jak jsem koukala tak jako málo. Jo, on říká, že je v takovém starém domě a že teď pořád slyší kroky. Takže on to prochází, protože slyší, že tam někdo chodí. Jdeme dál. Hejbe se ramínko. Hejbe se ramínko. OK. To nemůže jako tam někdo snad v tom bejt, ne? Ani, ne, to prostě, ježišmarja, to je, já bych řekla, reálný. A zase, něco takového jsme měli i v minulém videu, že jo? Postava, která zároveň je vidět, ale není. Každopádně dneska zdravím Terry za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju a pokud seš ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Taky mě sledujte na mém Instagramu anioli3 a kupujte si můj merch, který máte dole v popise videa. Děkuju. OK, co bude tady? Dobře, tak to nebylo vůbec, cože? Ježišmarja. Pane bože, OK. Já nevím, já mám z toho úplně husí kůži, lidi. Jak byste tohle lidi vysvětlili? Jak by tohle šlo? Pejsci. Hezký pejsci. Co se tam děje? Já teď nevidím. Teď nic nevidím. Děje se tam něco? Teď jsem se, trochu lekla. A další? Je OK, teď je to puštěný znova. Kdyby tam někdo chodil. To zní tak špatně, to zní hrozně špatně, ne, no. Takhle, mohl by tam být reálně člověk, který to takhle udělá, jakože posune ty židle, ale reakce těch psů, oni vyloženě se toho sami bojí. Tak mi to přišlo. Mě by hrozně zajímalo, co bylo na tamtý straně. Koukám, co tam... Ta židle, ta
ta židle, ježíš, to je creepy nejvíc, pane bože, ještě tahle židle, ježíšmarja, mám z toho úplně husí kůži, jak to jede takhle, to je to nejvíc creepy, a tahle druhý pohled, ale jak to jede, to je před nemocnicí možná, ne, nebo něco takového, asi jo, prostě si to jede, pacient si odjel. Ono je to trošku vtipný, já se omlouvám. Ale jak to jede tále pryč, prostě Ježíš Maria, tam prostě nikdo není. Tady tomuhle fakt věřím a já mám úplně husí kůži. Zase já vždycky, když mi to fakt přijde reální, tak mám husí kůži. Ale tam nikdo vyloženě není a je to z bezpečnostní kamery. To nemůžete úplně nafejkovat tohleto. Tady ten nějaký sekuriták, asi co to tam hlídá teda, vyšel a kouká, jak to podjíždí. On je to zároveň vtipný, protože on to sám nechápe. On tam stojí jakože, co? Podívejte, jak je úplně zmatený, jak se to stalo. No všichni jsme tady zmatení. Jo, jdeme na další video. Jestli se tam něco hejbe nebo nehejbe, zatím je... Oh, už, židle zase. Tyhle ty duchové mají rádi hrozně židle, pane bože. Ježiši Maria, ok, tomuhle taky věřím, tohle... Oh. A tahle další, prostě dvě židle, tam dva duchové jdou si pokecat, vezmou si židly, pane bože, já mám fakt slej toho husí kůže lidi, ani nevíte jak, prostě ale proč zrovna tyhle ty dvě židle, jak pomalinku, jako fakt je někdo, jak kdyby táhne a už vzali sebou třetí, dokonce vzali třetí, oh, ale teď ty, jak to prostě hrozně rychle odletělo ta židle a ona jim nestačí, jako že mají dvě, jako na co to potřebují, mají nějaký jako meeting třeba. Já se nebudu tomu smát, ne? Jo, to jsem možná někde viděla, tohle video, nebo ne, nebo něco podobného, že to jako ve škole, kde už nikdo není, no, zase židle. Oni milují židle, prostě oni milují židle. To je prostě z bezpečnostní kamery ve škole. Asi nějak takhle, udělejte si na to svůj vlastní názor, co si o tady tomhle všem myslíte, co jsme dneska viděli. Já děkuju, že jste se dívali na tohleto video, pokud budete chtít další a abych pokračovala v téhle sérii, tak tady hoďte co nejvíc lajků. Videa vychází každý čtvrtek ve 13.30 a každou neděli ve 12.00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se nás budu těšit zase příště.